Dneska jsem si chtěla natočit vlasy kulmou, ale asi jako všichni jsem se bála nakonec druhé vlny. Mohlo by to začít klidně kulminovat, že jo? Dobrý večer. Češi ve velkém atakují lesy v naději, že najdou houby. Těm se ale kvůli intenzivním suchům nedaří. Houby tak zatím lidé nacházejí pouze na svých spořících účtech, které zmohlo období karantény. Největší vítěz koronavirové krize, Pornhub, ani s rozvolňováním opatření nesleduje pokles sledovanosti. Analytici se shodují, že lidé se nejspíš s náhražkami sexu spokojí i mimo krizi. Alespoň dokud reálným milencům a milenkám nepůjde vypnout zvuk. Baník kope za slepice. To je heslo nové kampaně Baníku Ostrava. Jehož hráči se rozhodli protestovat proti klecovým chovům slepic. Zároveň se tím klub zřejmě snaží odčinit tuto uniklou fotografii. Pičo. Nad novým nařízením televize Fox, že v seriálu Simpsonovi mohou postavit tmavé pleti dabovat jen černoští dabéři, už se pohoršil i český dabér Martin Dejdar. A to s obavou, že se svému Bartovi Simpsonovi dostatečně nepodobá. My Dejdara samozřejmě chápeme. Pokud by mohl dabovat jen ty sobě podobné, čekají na něj pouze filmy z Itálie, Libně nebo samozřejmě s Davidem Hasselhoffem. Čaka, huka, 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 čaka, huka, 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 čaka, huka, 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 huka